Hezký den, vítejte u dalšího head to head rozhovoru tady u nás na Live Sportu. Mým hostem je tentokrát Milan Pacanda, bývalý ligový hráč, možná nejtalentovanější hráč, který kdy vyrostl v Brně. Milane, vítej tady v Live Sportu. Dobry den. Tak asi můžeme začít rovnou tou knížkou, která tady přede mnou leží, kterou jste napsali <laughs> spolu s Monikou Bímovou. Je už pár týdnů venku, tak jak jsi spokojený s ohlasy, nebo jaký ohlasy vlastně na ní máš? Tak ještě napřed bych chtěl říct děkuji za pozvání. Samozřejmě cítím trochu, že, nebo cítím, že to je kvůli té knižce, ale to jsem jenom rád, ať se nějak zpropaguje, protože si myslím, že to není vůbec, že je právě že dobrá ta knížka, takže si myslím, že budu rád, když se o ní dozví co nejvíc lidí. Hmm. A ty ohlasy na ní už jsou, jsou nějaký, jakože známý? Uh, Jakože úplně mi nejbližší, tak těm se líbí ta knížka. Takhle ohlasy, jakoby ty, co jsou jakoby už od lidí, co si ji přečetli, ale já je jakoby neznám osobně, tak to spíš takhle jakoby sleduje Monika. A zatím, co mě někdy poslala nějaký ty ohlasy, komentáře, tak zatím jsou velice pozitivní, kladný, hezky. Pokud diváci tuhle knížku nečetli, tak je potřeba říct, že to není úplně typický fotbalový životopis. Tam se prakticky o fotbale člověk nedozví nic. Nepíše se tam o velkých zápasech, který se hrál, nebo o tom, kteří trenéři ti ten fotbal pořádně učili. Ale asi kdo té knížky je vlastně o tom, co se ti stalo v životě a jak se ti to vlastně všechno otočilo v životě z fotbalu k těm dalším věcem, které přišly potom. Proč jsi se rozhodl tuhle knížku dělat? Pro jsem asi tři, čtyři roky zpátky dělal nějaký, taky, nějaký tady, takový podobný rozhovor, kde se mě právě Monika ptala, jak jsem jakoby, jak žiju, jak, co dělám zrovna, jak, prostě jak žiju. A Samozřejmě jsme se ptali, tam zrovna nějaký kolo, co hrála zbrojovka. Byla v té době, myslím si, že ve druhé lize. A ty ohlasy pak na ten náš vlastně 15 minutový rozhovor byly takový, tak pozitivní, což já, když jsem k tomu rozhovoru šel, jsem vůbec nečekal. Myslel jsem, že s toho fotbalu, když už jsou 15 let pryč z toho vrcholového nebo profesionálního, tak jsem si myslel, že se to nějak jako přejde, ale opravdu ohlasy byly, samozřejmě i komentáři některé byly špatné, to ale u těch dá, jakoby, trochu anonymních hmm. komentářů komentář bývá. Ale prostě mě napadla ta myšlenka, že když jeden kratěvčký rozhovor měl takovou, dá se říct, pod, jakoby, ty ohlasy dobrý, tak proč to nenapsat vlastně celý, jakoby, jak to je, protože tam jsem jenom odpověděl, teď momentálně dělám to a tamto. A nějak nevraceli jsme se úplně do detailů ke všemu, co to provázelo, čím jsem si prošel za těch 15 let. Já nevím, teď prostě ty mi detaily ze života. Hmm. A v té knížce se to dá líp rozepsat. Rozumím. Víš, co já si ale říkám, mě přijde, že i teď při tomhle rozhovoru, že seš trošku nervózní, <tějí> že to není parketa, která by ti byla vlastní. Hmm, to máš pravdu. Tak o to se mi zdá ale zvláštnější, že vlastně to přišlo od tebe, že s tím vším chceš jít ven, protože ta spověď je fakt hodně upřímná. No, protože takhle, když se bavíme ve dvou, tak mně to nepřijde. I tak spozná, že jsou nervózní, ale není to až tak těžký, jako tu pravdu svoju říct. Hmm. A x let, když prostě se mě, někdo někde poznal, a tak se mě spíš jakoby vysmívali, ty z dopad a takový. Já vím, že jsem tak už dopad, ale bylo mě to nepříjemné to jakoby v každou chvíli ně, někde poslouchat. Tak v tom jsem chtěl dát prostě jakoby s tím tečku, tady tou knižkou. Každý si to přečtěte, udělejte si obrázek a je hotovo. A zatím to Zatím mě to mě osobně zatím dost pomohlo. Je to něco přes měsíc, co vyšla ta knížka a mm, cítím se jako, že dobře. Do hmm. U tebe se tak všeobecně ví, že tu kariéru vlastně pokazil ten zápas na Žižkově, kdy, kdy ti soupeř sfavloval tvrdý zákrok a bylo z toho zranění kolene, který bylo na dlouho a vlastně už asi nikdy to nebylo ono ten fotbal potom. V té knížce, ale ty vlastně ten moment nebo ten den popisuješ trošku podrobněji, tak jak já jsem ho třeba neznal, že ty už si vlastně ten den věděl o tom, že máš skoro podepsat smlouvu do, do série A, a během pár hodin přišel ten zlom a doktor ti řekl, že už nikdy nebudeš hrát fotbal. Mm -hmm. Dokážeš si jako vybavit tehdy tu svoji psychiku, co se dělo, jako jestli jsi byl v panice, nebo jestli jsi si řekl, budu bojovat v tu chvíli hned, nebo jestli přišlo nějaký zoufalství. Tak v tu chvíli tam bylo snad asi i nějaké breko, <laughs> ale e, jako v ten daný moment z toho stadionu pak jsme s sanitkou, nebo z té, od toho, z té nemocnice, kde mě to řekl ten doktor, že už si nikdy nezahraju fotbal, tak to bylo strašná cesta zpátky na, na Žižkov, abych se mohl připojit k týmu a odjet do Brna protože to se vám honí šílené myšlenky. Ty jsi pak jel normálně týmovým autobusem do no. Bavil jsi se hned s někým? No autobus. právě tam na tom hřiští, na tom zápase byl i můj manažer, který mě jako došel uklidnit s tím, že se sežené nejlepšího doktora, že se to operací prostě nějak dá zpátky do pořádku. Že mě uklidnil, že to není konec, to, co jsem těch 20 minut, než jsem se vrátil na úřišti, se mě honilo v hlavě. Ale stejně ten den pro mě psychicky mě tak zlomil, že mm, to byl prostě můj nejhorší den v životě. Já si říkám zpětně, jak vnímáš toho doktora? Protože on asi do nějaké míry měl pravdu. Byť si fotbal hrál, ale sám říkáš, že už to koleno pořád bolelo a už to nikdy nebylo takový jako předtím. Ale zároveň to asi bylo hrozně necitlivý, co ti v tu chvíli řekl. Tak jako, jak to bereš zpětně, když se to takhle člověk dozví? Protože i dneska se to asi spousta kluků takhle dovídá vlastně jako ráz na ráz. Šlo ti to říct citlivě? Mohl to udělat jinak ten doktor? Já si myslím, že v té době... Uh... To asi nebyl úplně profesionální, byla to podle mě třeba pohotvo z nemocnicí, hmm. který prostě ještě nemě, nevěděl asi, nebo neměl ty zkušenosti, že, ještě, že už se to dá nějak prostě dát dokupit tak aspoň, aby ještě člověk mohl hrát. Hmm. Protože když vlastně mě operoval ten doktor, který mě pak operoval, už ten profi, když to zní blbě, tak ten mě řekl, že to je, kdyby to bylo po nějaké těžké autohávary jak jsem měl zničený to koleno. Takže tam tomu doktoru nic nevyčítal, že to, že to tak řekl, jestli to mohl říct Myslím si, že si to fakt myslel. No a tam se asi stala ještě jedna věc, kterou ty v té knížce trošku popisuješ, že si se možná změnil trošku charakterově. Mm. Říká, že do té doby se byl jako pilný kluk, který měl i silnou vůli. Ale já si říkám, jak se to může změnit jako zraněním kolene tohleto? Přeci to je nastavení hlavy, ne? tak mě se vlastně jako úplně mě skončil můj sen, který, za kterým jsem si celou dobu šel. Jo. Viděl jsem, že už toho nikdy nedosáhnu a to prostě teď jsem nevěděl, co dál, že jo. jsem nic jiného neuměl. A nešlo si ten sen, a já nevím, já jsem to nezažil, a nešlo si ten sen přepnout, jakože pořád bylo reálný hrát za tu Spartu, konec konců třeba dosáhnout si toho pro spoustu kluků, to je velký sen a třeba ani dál nemyslej. Tak Jo, ale já jsem dva roky, rok půl se s tím léčil a po prvním měsíci vlastně trénování mě v tom kolení praskla češka a další operace, další dráty do kolena a, a dalšího půl roku. Takže máte dva roky, kdy se vám honí hlavou, že všechno skončilo. Sice se snažíte, chodíte na rehabilitace, postilovat, postupně se do toho dostáváte, ale ty dva roky máte v hlavě jenom myšlenku, že konec. Že cítíte, že už tu ohebnost kolena nemáte, takže nepůjde běhat tak rychle, jako sprintovat třeba. Hmm. Že ta technika s tím kolenem, když tu ohebnost už mám horší než tu druhou. Rozdíl v centimetrech ve svalech se měl třeba 12 cm během té pauzy. A tak všechno vidíte, že prostě v původzovkách je hmm. A v tu chvíli teda je to tak, jak jsem říkal, myslíš, že se zproměnil trošku charakterově, že? Tady v průběhu těch dvou let prostě ty události mě vlastně jakoby uh, totálně změnily. Pak do toho i ty problémy, že v tom volnu, jak, uh, že jsem začal teda trochu víc pít, uh, ten to hazard nebo gamblerství, nebo jak to nazvat. Takže se to jakoby naválovalo, hmm. že to bylo už tolik, že uh, ta vnitřní psychika už byla zlomená úplně. Když se dostanu třeba k tomu období, kdy jsi hrál ve Spartě, tam neexistovala žádná záchranná síť v té době, že kluci, kteří by měli nějaké psychické problémy nebo by do něčeho takového spadli, aby je to pomohlo trošku přibrzdit? Když to jak blbě, velkou... ve Spartě byl, byl jako nejbohatší klub, takže tam to vlastně právě že neuřešilo. Kdo je ve Spartě, tak si vydělá. Takže takový přístup. Takže na psychické problémy si nepomatu, že by tam byl pozvaný nějaký mentální kouš nebo někdo, kdo by nám pomáhal jako být třeba v těch osobních problémech. A když si třeba zmínil to pití, to byla věc, která jako probíhala i třeba v době, kdy si hrál ve Spartě? Jakože když si hrál na té nejvyšší úrovni před kola ligy mistrů? Ne, tak to, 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 jsem to pití dokázal samozřejmě si nechat jednou za 14 dní, hmm. když jsem věděl, že druhý den je volno a pak až další den je třeba odpoledne. Takže že... v rámci nějaký normy. Jo, to bylo tak, a už jsme šli po zápase, že jak se chodí na pivko. Hmm. I Když někdo to kritizuje tady to, jo, to si myslím, že pokud je to v nějaké normě je úplně přijatelné, že je na tom něco špatného. Tam se to teda dostalo, řekněme, mimo tu normu až ve chvíli, kdy si úplně skončil s fotbalem? Na no té profesionální úrovni, tak tam už už mě to bylo jedno, že když jsem uh, hrál okresní přebor, tak tam už uh, hmm. se mohli jít na pivo a jít den před zápasem, že. A pořád si byl nejlepší? To, to to nevím, to si nemyslím. Nebo jak je, je to okresní přebor, tak hmm. uh, tam těch bylo padalo, nebo takhle. Tam jsem si to zahrál, ale... <laughs> ale že ten, ten alkohol, pak už se to vlastně jakoby už jsem se nemusel tak držet, jak ještě, aby se to nepoznalo na té vysoké úrovni. Chápu. Byl pak ještě po tom zranění někdy zápas, že by tě nebolelo koleno při tom zápase? No, jako určitě byl. Jako, bylo období, kdy třeba jsem se fakt cítil, že je to dobrý, ale tam stačí aby mě do něho někdo nějak šťouchl, že se pohlo nějak jinak, a už jsem cítil zase, že je zle, protože ta ohebnost fakt tam nebyla, že bych si mohl, hmm. jak normálně si člověk dokáže, sednout na zadek, že jo, jako by dát si nohy pod zadek, hmm. si sednout to, já už prostě tam to nepustí, Takže u jakéhokoliv momentu takového už se mě to zase ozvalo a nějakou dobu. Uh, jakoby bolelo, že jo. Nebo stačí, když bych, jsme takhle seděli spolu na kávě po náročném tréninku, tak pak jsem nedokázal si stoupnout, aniž bych se dvě minuty to koleno si nějak, mm. uh, nemohl jsem se narovnat třeba nebo tu nohu. Prostě to zatuhávalo hrozně rychle, když to bylo i v klidu, jo. Takže těch momentů, kdy jsem to cítil, že to je špatně, prostě bylo každý den X, takže... Hmm. Mimochodem mi napadá při zápasech cílili na to koleno soupeři, protože si říkám, že si možná v tomhle to byl trošku ne? To si nemyslím. V té knížce je i krátká část věnována Janu Zakopalovi, který ti to zranění způsobil na Žižkově. Jaký to mimochodem pro tebe je, když v tvojí knížce je i ten člověk, který ty bereš, že asi za to tak nějak může, byť asi to nechtěl teda? Jakože tam je i z no. jeho pohledu to. No. Jsi s tím v pohodě, že to je v těch místech? Jo, je to už 20, 22 let, takže to už, hmm. Jinak se to, to takhle, a je tam názor ten jeho, nebo takhle hmm. vyjádření jeho, to beru, že jako byl to samozřejmě e, dobrý tak od Moniky hlavně, ale e, nebyl jsem proti, takže kdybych byl proti možná, protože jsme spolupracovali pak už na takové kamarádské e, na... bázy. Tak kdybych byl moc proti, tak asi by to tam nedala, ale hmm. říkám, je to už tolik let, že tohle už jakoby je za mnou. Ona tam, od něj padla jedna myšlenka, na kterou se ti taky chci zeptat. On tam říká, to zranění se mu stalo ve 20, v 21 letech Milanovi. Pak měl ještě spoustu času, aby aby se z toho nějak dostal. A já popravdě jsem si vzpomněl taky na hodně hráčů, kterým utrpěli nějaké velké zranění. Konec konců třeba z nedávné doby mi napad David Hansko ve Spartě, kde to koleno taky už asi nikdy nemí úplně v pořádku, ale nějakým způsobem se s tím pracuje. Tak si říkám, jestli, jestli v tomhle trošku nemá ten, ten Honzo Zakopal v té knížce pravdu. Jestli ještě nešlo přece jenom si říct, víš, jako dostanu se z toho. I kdyby ne fotbalově možná, i kdyby to mělo být uh, jenom pro dobrý život. Jo, ale já jsem vlastně chytl do těch problémů. Prostě jsem se chytl vlastně během těch dvou roků nic jakoby na jenom se léčení. A je toho závislost, takže já už jsem pak spíš bojoval ze závislostma, než hmm. abych uh, se dostal jakoby z toho, co nejlíp, ale prostě ty následky toho kolena jsou stejně takové, že by to stejně lepší už nebylo, si myslím. Hmm. Stejně jsem se do, dostal jako by pak do té Sparty ještě, zahrál jsem si Ligu mistrů, ale už tak, jak to beru, jo, že už to bylo z pozice prostě Béčkového hráče. No. Jako Když... co jsem cítil já na sobě. No. Rozumím. Bereš tu knížku, krom toho, že to je tvoje osobní spověď, že to určitě pomůže tobě, minimálně to, že jsi to ze sebe dostal. Bereš to i jako pomoc pro kluky, kteří jsou třeba v něčem podobným teď? Nebo, nebo, je to ještě třeba potká? Určitě to, to, tak beru, ale říkám, záleží, jak se na to, kdo podívá, jak tu knižku vezme. Že? Když by si z toho vzali po naučení, tak jenom dobře, ale věřím tomu, že i ně budou názory, že prostě si stejně za to můžu sám a že si pojede svoje ti hráči podle svého. dneska třeba už se jim nějak víc pomáhá tady, co se týče nějakých těch toho mentálního coachingu. Hmm. Ne, ne, nevím o tom, jako ale, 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 říkám, když by to něco nastartovalo, proč ne? A ty tam píšeš, že u psychologa si byl taky že to nebylo nic moc. Uh, ano, to jo, ale zase teď třeba dva roky navštěvu. Je to jiný trochu odvětví, ale není to přímo jako psycholog, ale zabývá se něčím podobným a to mě hodně pomáhá. Ty pracuješ v tom hotelu, ano. to je teď aktuální, tam děláš za barem. V kuchyni za barem. Šéfo říkala, že řeknu provozního, ale to zatím bohužel ne. <laughs> no a já se vlastně chci zeptat na nějaký takový výhled, řekněme, jako Když se člověk hlásí o práci, tak se ho ptají, kde se vidíte za pět let. No, dělat toho provozní o tom. Jo? <laughs> ne, tak pak ještě samozřejmě teďka s přítelkyní zkoušíme navrhovat takovou eh, hodní značku, pod, kterou jsem si nějak eh, vymyslel. Máš na sobě tu mikinu, Ano, jo. No, krom. A tak to by, tím směrem bych chtěl taky. Samozřejmě vím, že tady v tom odvětví je to hrozně těžké v dnešní době. Ale to je můj takový, co mě teď uh, dělá, jakoby právě, že t, mm, ten, tu pohodu životní, jakože se mám z čeho těšit. Prácu svou si tam oddělám nebo tak, a pak vlastně zkouším si návrhy tady těch, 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 těch toho oblečení. Hmm. Uh, co fotbal, tam můžu vůbec? <laughs> není uh, fotbal, no. Bohužel na tom hotelu mi po té covidové krizi je ten eh, jakoby těžký s personálem počet lidí, protože tady z toho, z těch restaurací, z hotelů odešlo hrozně moc lidí, když to bylo pozavíraný, a našli si na tu dobu nějakou jinou práci a třeba už se prostě nechtěli vrátit. Hmm. Takže toho personálu je málo, takže já tam mám strašně jakoby, eh, hodně hodin. Hmm. Jakoby, Uh, musím být v práci, když to tak řeknu. A takže ten čas nezbývá. Furt ještě jsou tam sice vedeny jako v, no, taky v těch chvalovicích, taky buď okres nebo ještě třídu pod okres okresním příborem, ale fakt za, za podzim jsem tam odehrál půl hodiny. Na jiný zápas jsem se ani nedostal podívat. No. Takže... A já jsem trošku myslel třeba i na to, jestli nějaká pozice jo, tak... asistenta trenéra u, u osmičky ve zbrojovce, nic takového nikdy nebylo ve hře, ani není, ani v tvých myšlenkách? Tak tím, jak teď to zatím mám, co se týče té práce, tak by to ani nešlo skloubit. Hmm. Jsou až na Znojemsku, že tam jedině třeba by to možná někde šlo, ale určitě víš, že v hotelích prostě se dělá spíš odpolední až do noci, takže těžký. Ne, neříkám, že bych mě to nelákalo, ale musel bych nějak změnit pracovní profesi. Když teď mluvíš o té práci, vyděláváš si asi normální peníze jako lidi, kteří pracují, asi úplně jiné peníze, než se člověk vydělával <laughs> jako fotbalista. Když se na to teď zpátky díváš, na to vlastně, o, o kolik peněz, asi když to řekneme upřímně, si jako přišel, tak, tak je to jako hrozný, nebo se s tím vyrovnaný? To už jsou dávno vyrovnané teď tím, že vlastně jsem dva roky už na nějak na stejném místě, hmm. tak už jsem a i z navštěvu toho psychologa, je to něco trošku jiného, tak tak už žiju, prostě ten život už mám takovej uh, slušně uspokojený teď, říkám, koníček jsem si našel tady v, v tom navrhování, práce mě taky baví, takže Není to, že bych to dělal něco, zažil jsem v průběhu těch x let toho hledání, co dělat, tak i práci, která prostě jsem nesnášel, nebo, nebo byla hrozně těžká. Třeba, to bylo třeba v lese dělat, jo. To prostě bylo náročné fyzicky, jo. Ještě úplně za nějaký základní minimální platy. Takže i tady v tom jsem si prošel x jakoby, povolání. Pak jsem teda nejdýl dělal toho malého třeba pokoju, bytu. To mě taky bavilo, ale zase prostě to nějak dopadlo, že, že tady na ten hotel jsem dostal nabídku ho tam celý vymalovat. Takže jsem tam, tam je 50 pokojů plus ostatní věci, tak uh, jsem tam nějakou dobu strávil, seznámil jsem se tam s tím personálem a, a tak nějak to tam zůstalo, že jsem tam začal tam dělat. No a když se zeptám na ten stav teď, ohledně těch věcí, s kterými jsi měl problémy, to znamená alkohol nebo nějaký gamblerství, to je všechno vyřešený? <laughs> Já vím, že je to těžký, <laughs> ale tu knížku si napsal, mluvil jsi otevřeně, tak se na to musím zeptat. Jo, tak myslím si, že na pivo si zajdu takhle, ale už, už se jakoby neopijím do nějaké, do němoty, nebo jak to říct správně na gamblerství, tam, když to řeknu na rovinu, nemám ani jako peníze. A, ale zase třeba neřeknu, že jaké švancí kilečko že si člověk nevsadí za stovku, myslím si, že ale sázení, co se týče nějakého klidného režimu za pár korun, není nějak nebezpečný, hmm. jak... Když se to udrží v té míře. Jo. Rozumím. No tak jo. Tak děkuji moc za tenhle rozhovor. Díky za otevřenost jak v tomhle rozhovoru, tak v té knížce. Myslím, že to je fakt unikátní a že to pomůže spoustě kluků, kteří třeba budou prožívat něco podobného. Jo, já děkuji ještě jednou za to pozvání a že nějak představíte tu knihu širší veřejnosti. Díky i vám, že jste se dívali a příště zase nashledanou.